Ahoj, vítejte u mýho nového seriálu, kde si něco řekneme o nakládání masa, uzenin, výrobě, následném zpracování, jako je třeba uzení nebo grilování. Tak a můžeme se do toho pustit. Dneska si ukážeme, jak naložit buček na 4 týdny. Takže potřebujeme buček z kostí, tu kost si vykostíme, kupuju to i z kůží, kůži tam necháme, protože při uzení vlastně se nám to maso neoddělí, tak kůže to podrží. Takže vykostím to, kosti můžete pak použít třeba na polívku nebo na nějaký vývar. Je potřeba vykostit i ty chrupavkové kosti, to jsou tyž níž. A není to z nějakého důvodu, že by to tam vadilo, ale mě to prostě vadí při tom vychutnávání si toho masa. Maso budeme mít porcovaný, vykoštěný. Tak můžeme přejít k samotnému nasolení. Nemusíte to odměřovat, já si to radši odměřím. Používám 2 deka na kilo masa. Je potřeba to pořádně vetřít do toho masa, do všech záhybů, aby to bylo nasolené, aby se to dostalo do toho masa. Jo, ze všech stran. A posléze skládáme do nějaký nádoby. Jo, nasoli mají tu kůži, ono to ze všech stran pustí do toho masa, když to bude na 4 týdny. Takhle nějak to vypadá, když je to naskládaný, tím, že to potom do budoucna budeme zalívat, tak aby tam bylo co nejméně místa pro vzduch. Teď to nechám 3 dny na sucho naložený a za 3 dny sleju tu vodu vlastně z krví. Sušíme a naskládáme zpátky do misky a necháme další 4 dny na sucho, ať se vykrví. A po těch 4 dnech zase slijeme, osušíme a dostáváme se k fázi na česnekování. Používám tam stejný poměr česneku jako té soli, to znamená 2 deka na kilo masa. Pořádně načesnekujeme do všech záhybů, stejně jako tu sůl. Používám český česnek, ten je víc aromatický, víc pálí, lepší chuť. Další fáze je zalití masa lákem. Zalímám to v poměru 1 deko soli na litr vody. Je to takový méně slanční nálev. A nejdůležitější, co je, tak je vymačkat ze spod všecken vzduch. Jo, jsou tam bublinky, takže na to zatlačit, ať vylezou ven, chvíli počkat, promačkat pořádně, něčím zatížit, přiklopit a šup do lednice. Před uzením maso vytáhneme a necháme osušit, aby dostalo pokojovou teplotu. A pak ho můžeme dávat do vyhřáté udírny na 80 stupňů na zhruba 8 hodin. V uzení jsem použil bráchovou udírnu. Je to elektrická udírna s dimboxem, tady je vidět jeho funkce. Díky za zhlédnutí. Dávejte lajky, komentujte, odebírejte a u dalšího videa ahoj.